rámci vývoje kyberkriminality se k nám dostává několik set tisíc vzorků nového malwareu každý den. Útočníci se snaží vytvářet škodlivý kód takým způsobem, aby samozřejmě my jsme měli problém s jeho detekcí, aby bylo zajištěno to, že ten malware, ten škodlivý kód bude u těch napadených obětí dělat to, co dělat má. A pak samozřejmě, aby zajistili způsob dobré instalace nebo implementace toho škodlivého kódu toho uživatele. Když se teda bavíme o tom množství toho malwareu, toho škodlivého kódu, tak by bylo dobré taky třeba zmínit, jakým způsobem se ten škodlivý kód k těm uživatelům dostává nejčastěji. Absolutně vede sociální inženýrství, protože to je technika, která je velmi mocná a jak ukazují poslední útoky, tak je i velmi úspěšná. V rámci sociálního inženýrství se samozřejmě využívá několik technik, o kterých bych chtěl mluvit, tak aby uživatelé věděli, na co si dát pozor a co by se jim případně mohlo stát. S tím samozřejmě souvisí i elektronická pošta, protože ty e-mailové zprávy chodí těm uživatelům poměrně často s různým obsahem i samozřejmě s různýma přílohama, protože uživatelé mají tendenci důvěřovat a jsou zvědaví, tak samozřejmě i tyhle ty přílohy otevírají a ty právě velmi často bývají opatřeny nějakým škodlivým kódem, tak aby bylo zajištěno to napadení toho uživatele, získání nějakých informací. Další částí, která tam je zmíněna v rámci vektoru šíření, to znamená způsobu, jakým se malware dostává k uživatelům, tak jsou i instant messagingy. To znamená, to jsou ty věci jako ICQ, Skype, dneska tuto doménu přebírá Facebook Messenger, protože ono na těch instant messagingách, ty uživatelé jsou prakticky non-stop, oni mezi sebou si sdílejí informace, může vám přijít i škodlivý odkaz na škodlivou stránku a tak dále, to znamená, že i instant messaging je v tomto směru velice efektivní. Tou další částí, která tam je, tak je zranitelnost aplikací. Každá ta aplikace, kterou máte ve svém zařízení nainstalovanou, ať už se jedná o notebook, pracovní stanici, nebo se jedná o mobilní zařízení, tak samozřejmě může být zranitelná. Ona ve své podstatě vlastně každá ta aplikace zranitelná je, protože to samozřejmě programují lidé. A každá ta zranitelnost se dá nějakým způsobem zneužít. To znamená, že útočník ví, že nějaká konkrétní verze aplikace má takovou a takovou zranitelnost a ta se dá v rámci nějakého škodlivého kódu nebo přístupu na nějakou škodlivou stránku využít nějakým způsobem, ať už k ovládání toho počítače nebo k instalaci dalšího škodlivého kódu nebo k tomu, že si dokážete zapnout webkameru a tak podobně. To znamená, že ty zranitelnosti v rámci těch exploit kitů jsou dalším takovým velkým trendem, který je velmi účinný. No a poslední částí, která tam je, tak pro někoho možná trošku překvapením. Na druhou stranu, výměnná média jsou tady s námi už několik let, možná několik desítek let a v době disket se škodlivý kód šířil na disketách. Dneska se k tomu využívají samozřejmě flashky, výměnné disky, CDčka, DVDčka a tak podobně. Cílem těch útočníků je v těchto případech třeba umístit na to zařízení nějakou přílohu nebo nějaký soubor, který se tváří jako ať už wordovský dokument, nebo nějaký Excel, nebo to může být nějaký obrázek, který má třeba dvě koncovky, které ten uživatel nevidí, které má skryté. A samozřejmě spuštěním takového škodlivého souboru dojde k instalaci nějakého škodlivého kódu a třeba i k ovládání toho počítače. Takže to jsou takový ty nejzákladnější vektory šíření, které se v rámci instalace a šíření malwareu dají využít. Mluvili jsme o tom, že sociální inženýrství je velmi účinná technika, jak dostat ten škodlivý kód k těm uživatelům. Z té definice základní sociálního inženýrství je zřejmé, že to je technika, která zneužívá takový ty přirozené lidské důvěřivosti, zvědavosti, útočí na ty nejnižší pudy, které u nás u těch lidí fungují. To znamená strach, zvědavost, mít třeba prospěch z něčeho, mít víc, než má někdo jiný a tak dále. A v rámci sociálního inženýrství se tohle to využívá velmi dobře. Když se povolíme o těch základních technikách, které se v rámci sociálního inženýrství využívají, tak tou nejrozšířenější technikou, se kterou se setkáváme prakticky pořád, tak je phishing. Ať už se jedná o získávání nějakých informací v rámci podvodných stránek, anebo i samozřejmě instalaci škodlivého kódu v rámci nějakých příloh, které jsou součástí těch phishingových e-mailů, tak se těm útočníkům samozřejmě jedná o citlivá data, to znamená přístupy, hesla, čísla platebních karet a ty CVC kody, ty bezpečnostní kody k těm platbám na internetu a tak dále. To znamená, ten phishing je velmi účinná technika, se kterou se setkáváme prakticky pořád. Ta druhá technika, která tam je, tak je biting.
A byting je technika, která právě využívá výměná média. To znamená nahrát na výměný médium nějaký škodlivý kód a distribuovat ho buď do nějaké organizace nebo nějakému jednotlivci a tak dále. Tam zase funguje zvědavost, protože v momentě, kdy doručíte nějaké takovéhle zařízení do té organizace nebo k tomu jednotlivci, tak ten člověk, který dostane tu flešku nebo to CDčko, DVDčko a tak podobně, tak samozřejmě neví, pro koho je to určený, neví, komu tu flešku nebo ten výměný disk má dát a samozřejmě zkouší zjistit podle nějakých základních informací, které jsou třeba v rámci nějakého souboru na té flešce, co na té flešce je a komu by to zařízení měl dát. Ono velmi často se na taková výměná zařízení samozřejmě dává nějaký soubor, který je maskován, jak už jsem říkal, za nějaký Word, Excel a tak podobně. A protože ten uživatel tomu slepě důvěřivě chce zjistit, komu tu flešku vlastně má dát, tak na ten soubor kliká, pak už může dojít k instalaci škodlivého kódu a těch věcí samozřejmě je celá řada. Takže byting je velmi účinná technika i třeba v rámci cílených útoků na nějakou konkrétní organizaci nebo konkrétní osobu. Pretexting je technika, která se využívá taky poměrně často, ta využívá věcí, které jsou některé smyšlené, některé jsou pravdivé, ať už třeba v rámci rodných čísel, datumu narození a tak podobně. Většinou je to opatřené nějakým příběhem o tom, že někdo chce někde investovat a že má k dispozici velký kapitál a tak podobně dál. Takže to je technika, která se využívá ne úplně tak často, jako se využívá phishing, ale je to jedna z těch technik, které se v rámci sociálního inženýrství využívají. No a poslední technika, která se využívá nebo je velmi častá, tak je i v rámci cílených útoků na konkrétní organizace, kdy se třeba i probírají odpadky, aby se zjistilo, co jsou všechno lidi schopni vyhodit do koše bez toho, aniž by třeba dodrželi nějakou bezpečnostní politiku pro skartaci citlivých dokumentů a tak podobně. Takže i v rámci toho probírání těch odpadků se dá čas od času přijít k informacím, které jsou pro někoho důležité. Když se budeme bavit o tom, jaký jsou příklady phishingových útoků, tak asi každý z nás se v poslední době setkal s nějakým phishingovým e-mailem nebo s nějakou phishingovou stránku. Já jsem si připravil pár ukázek, které se objevily v poslední době, protože phishing je technika, která se opravdu bude objevovat i v budoucnu, i samozřejmě v nějakých obměnách, protože je vždycky potřeba zajistit, aby to bylo něco, co ty uživatelé ještě neviděli, s čím se nesetkali a co pro ně bude nějakým způsobem důvěryhodný nebo projeví se u nich ty nejnižší půdy jako strach a zvědavost a tak podobně. Tohle je třeba příklad, který se objevil na Ukrajině a jsou to ty případy, které byly zodpovědný za výpadek elektrické energie na Ukrajině, kdy v podstatě zaměstnancům nějaké společnosti přišly tyhle ty e-maily nebo e-maily s tímhletím zněním, byla to tam samozřejmě nějaká příloha, která byla ve formě Excelu a po otevření toho Excelového souboru se zobrazilo nějaký informace o zabezpečení a ty uživatelé měli povolit spuštění nějakého zabezpečení a vlastně i makra. To znamená, že ve chvíli, kdy ten zaměstnanec té energetické společnosti povolil to zabezpečení a v rámci těch maker, tak se dotáhnul škodlivý kód, který byl pak schopný znefunkčnit ty systémy, který se starali o dodávku elektrické energie a bylo před Vánocema zhruba 50 až 70 tisíc lidí bez elektrické energie. Takže není to jenom o tom, že by sociální inženýrství bylo vhodné pro získávání nějakých citlivých dat, ale i v rámci, dejme tomu, znehodnocení nebo znefunkčení některých kritických systémů o nějakých konkrétních společností. V rámci České republiky se podíváme na pár příkladů, které se objevily, a to je třeba e-mail, který se šířil v rámci loňského roku a v různých obměnách se šíří i v rámci letošního roku. Jsou e-maily, které informovaly o nějakých pohledávkách. Součástí toho e-mailu byla příloha, která samozřejmě měla informovat o tom, kde ten dotyčný tu smlouvu uzavřel. Je to věc, která je samozřejmě smyšlená, protože řada těch lidí samozřejmě nikdy žádný peníze nedluží a útočilo se jenom opravdu na to, že měli strach ty uživatelé, že někde dluží. Oni jsou takový příklady, které se objevily v rámci těchto kampaní, kdy jsem se spoustou lidí setkal v rámci těchto útoků. A když jsem se ptal, proč takový e-mail odevřeli, proč by vlastně zajímala ta příloha, tak je to v podstatě zajímalo jenom z toho důvodu, že oni měli strach, jestli náhodou někde na ně neodevřel nějakou půjčku. Mluvil jsem s paní, která ztratila své osobní doklady a prostě jenom opravdu měla strach, že na ní někdo odevřel nějakou půjčku a že někde dluží peníze. Takže to jsou ty základní věci, proč to ty lidé odevírali. Ono samozřejmě na druhou stranu fungovala i obyčejná zvědavost. Spousta lidí to odevřela jenom proto, že
klikají na všechny přílohy, které se dají, otevírají ty přílohy, protože je to prostě pro ně zajímavý. Takže v tomto případě se samozřejmě dalo vyhnout tomu zneužití těch dat, zneužití těch peněz i v rámci toho, že by ten člověk ověřil, jestli vůbec někde dluží, jestli ty informace, které tam někde jsou, tak jestli se zakládají na pravdě bez toho, než by odevíral takovouhle škodlivou přílohu. Dalším příkladem byly samozřejmě i v obdobě tvořené kampaně, které byly tvořené v rámci exekučních pohledávek a tak dále. Ten scénář byl prakticky stejný. Přesvědčit uživatele, že někdo dluží nějaký peníze, donutit ho, aby otevřel škodlivou přílohu a nainstaloval si nějaký škodlivý kód. Součástí těchto e-mailových kampaní byl Trojan Win32 Elenočka, který pak sloužil ke stahování dalšího malwareu, k instalaci bankovního Trojana, k přímým krádežím peněz z bankovních účtů a tak dále. V dnešní době víceméně šíří obdobný malware ransomware, to znamená tu věc, která vám dokáže zašifrovat vaše data a požadovat nějaký výkupný. Takže je potřeba opravdu dávat pozor na to, jaký e-mail a od koho otevíráte, protože si můžete opravdu jenom uškodit. Součástí toho sociálního inženýrství mohou být i podobné phishingové stránky, které vypadají jako legitimní stránky organizace, která vám ten daný e-mail poslala. Tohle byla součást třeba e-mailů, které chodily od komerční banky a těch e-mailů na různý bankovní instituce se samozřejmě objevuje velké množství. V současné době, nebo když se podíváme zrovna na tenhle ten konkrétní případ, tak je to věc, která byla na komerční banku, kdy součástí e-mailu byl odkaz ověřte si platnost vašeho certifikátu na následujících stránkách nebo klikněte zde pro ověření platnosti certifikátu. Odevřela se stránka, která vypadá hodně podobně jako stránka komerční banky. Problém je v tom, že samozřejmě ty informace, které se zobrazily nebo které jste byli nuceni zadat na těch stránkách, tak odcházely úplně nikam jinam než do komerční banky. To znamená, v první části se vybral certifikát, v dalším kroku jste k němu zadali heslo a ve třetím kroku ten certifikát i s tím vaším heslem odešel útočníkům, nikoli do banky. Důležitý je v takových případech sledovat i samozřejmě adresní řádek, kde v tuhle chvíli by samozřejmě mělo zafungovat nějaký zabezpečený připojení, to znamená, že by tady byl nějaký certifikát o tom, že ta komunikace je bezpečná a rozhodně je potřeba si dávat pozor na odkazy, které směřují třeba někam do Brazílie, protože tam samozřejmě komerční banka v takovémhle směru nebude provozovat podobné stránky, takže je potřeba opravdu věnovat pozornost každému detailu, který na té stránce je, protože i tohle vás může nějakým způsobem připravit o spoustu informací. Dalším případem je třeba phishingová stránka, která byla mířena na Českou poštu. Ono samozřejmě, když někdo vytváří nějaký phishingový útok, tak ho vytváří pod hlavičkou nějaké organizace, která působí jako nějaká autorita, něco, co působí důvěryhodně. Když vám někdo vytvoří phishingový e-mail na organizaci, kterou prakticky nikdo nezná, tak to nebude mít takový efekt, takový dopad, jako má třeba Česká pošta nebo konkrétně bankovní instituce. Ta stránka České pošty je udělaná prakticky velmi dobře. Většina těch odkazů směřuje na konkrétní stránky, když se podíváte, tak tam v podstatě nechybí nic, co by na té stránce České pošty mělo být. Jediná velká změna, která tady je, tak je samozřejmě ta informace o tom, že sem máte zadat tu CAPTCHA, to znamená ten ověřovací bezpečnostní kód, aby se zabránilo fungování robotů na těchto stránkách. V tomto případě by tady samozřejmě na legitimní stránce bylo jenom zadání té zásilky, která je pro vás důležitá, s tím, že by vám to vypsalo ty informace na obrazovku. Tady je k dispozici CAPTCHA, to znamená ověření nějakého kódu a máte si ty informace stáhnout. Což je samozřejmě jakoby velký rozdíl oproti standardním stránkám. Tady by uživatelé samozřejmě zase mělo trknout to, že takové informace se zobrazují přímo na webu, nemusíte si stahovat žádný soubor, protože v tomto případě si zase stahujete škodlivý kód, který je pak schopný dělat spoustu dalších instrukcí, které jim ty útočníci dají, že na tohleto pozor a dávat opravdu bedlivý pozor na konkrétní malý niance na těch webových stránkách. Aby jsme se nebavili jenom o tom, že sociální inženýrství je rozšířený hlavně pro notebooky, pro pracovní stanice a tak podobně, tak se objevují i příklady sociálního inženýrství, které jsou určené pro mobilní zařízení. V tomto případě se mohlo stát, že vám došlo k zašifrování nebo respektive zamčení vašeho mobilního zařízení na základě instalace nějaké škodlivé aplikace. A jak se k té škodlivé aplikaci člověk mohl dostat?
Řada těch uživatelů samozřejmě tráví svůj ať už pracovní nebo nepracovní čas na nějakých neproduktivních stránkách, v tomto případě na nějakých stránkách s erotickým obsahem. A na některých stránkách se samozřejmě objevila informace o tom, že máte k dispozici obrázky a videa v nějaké špatné kvalitě a že když si nainstalujete jejich prohlížeč, tak ty obrázky a videa uvidíte v tom high definition. Tím, že si ty uživatelé nainstalovali tuto konkrétní aplikaci, tak samozřejmě neviděli ty videa v tom vysokém rozlišení, ale na obrazovce jejich mobilního zařízení se jim objevila takováhle zpráva o tom, že mají obsah nějakým způsobem zamčený a že mají zaplatit v tomto případě asi 300 amerických dolarů za odemčení toho mobilního zařízení. Takže i na mobilních zařízeních se využívá velmi dobře sociální inženýrství v rámci instalace z neznámých zdrojů, instalace z mimo oficiální zdroje aplikací a tak podobně. Takže i v tomto případě by člověk měl být opatrný nebo minimálně přemýšlet nad tím, odkud si tu aplikaci nainstaluje. V minulém nebo v rámci bezpečnosti se samozřejmě věnujeme i mobilním aplikacím a zmiňovali jsme i velký nárůst ransomwareu pro mobilní zařízení, takže i ten ransomware, to zamykání těch zařízení a šifrování těch zařízení je velkým trendem a můžete se tomu vyhnout, ať už třeba i přemýšlením nad tím, odkud tu aplikaci nainstalujete, anebo i tím, že budete používat nějaký antivirový program pro mobilní zařízení. No, dalším příkladem jsou aplikace, které obsahovaly škodlivý kód FeedMe, což je škodlivý kód, který v rámci sociálního inženýrství se snažil z lidí vytáhnout přihlašovací údaje k sociální síti Facebook. Byla to aplikace jedna z mnoha aplikací, ať už se jednalo o Jump Chess, nebo se jednalo i o aplikaci Cowboy Adventure, která velice jednoduše a velice účinně byla schopná toho uživatele přesvědčit, aby zadal svoje přihlašovací údaje na Facebook. Tím, že jsou ty aplikace dneska tvořeny tak, aby se dali s tím Facebookem, s tou sociální sítí propojit v rámci žádosti o nějaké přátelství a sdílení nějakých úspěchů a tak dále, tak když vám v nestřiženou chvíli zobrazí ta aplikace takové přihlašovací okno na Facebook, tak samozřejmě spousta lidí si myslí, že se jedná o konkrétní a korektní přihlášení na sociální síť Facebook. Samozřejmě, že se nejednalo o přihlášení na Facebook, jednalo se o logo, nebo o stránku, která v podstatě měla z těch lidí vytáhnout jenom to přihlašovací jméno a heslo. Ono pak, když se ty lidi zaměřují na to, jakým způsobem se to, jak ty aplikace to dělají, jestli vůbec se může stát takováhle věc, tak málo kdo čte ty komentáře, stejně jak jsme se obavili o té důvěryhodnosti těch aplikací, které jsou třeba najednou zdarma oproti placeným verzím. Tady se v těch komentářích pak zase samozřejmě objevovalo, že tu aplikaci nemáte instalovat, protože vám to jenom ukradne účty na Facebook a že se stali obětí ti lidé, kteří tu aplikaci nainstalovali. A na druhou stranu už je v tu chvíli vždycky pozdě. Už o ty přihlašovací údaje mohli přijít a nedej bože, když třeba používali stejný uživatelský jméno nebo stejný e-mail a stejné heslo jako používají pro několik dalších služeb. Takže v tomhle směru by ty uživatelé samozřejmě zase měli být opatrní a minimálně nepoužívat stejné přihlašovací údaje pro e-mailové služby, pro sociální sítě a pro spoustu jiných dalších věcí. No, v rámci sociálního inženýrství se máme ještě, myslím si, do budoucna na co těšit. Těch kampaní, které se objevují, tak samozřejmě bude přibývat a budou přibývat v nějakých různých obměnách, protože vždycky ty útočníci musí přijít s něčím novým. A nemusí to být na komerční banku, nemusí to být na Českou spořitelnu, nemusí to být na Českou poštu, ale můžou si vymyslet nějakou kampaň, která bude cílit na cokoliv jiného. Takže v tomto směru by uživatelé určitě měli být opatrní a neměli by otevírat všechny přílohy, které jsou součástí těch e-mailů. Dá se spoustu věcí ověřit v rámci telefonních rozhovorů. Když vám přijde nějaký takovýhle odkaz, požadavek na ověření platnosti, můžete zavolat do banky, zeptat se v bance, že vám přišla takováhle zpráva, jestli na to máte reagovat. To samé se dá ověřovat v rámci pohledávek a tak podobně. Důležité je si uvědomit, že třeba exekuční e-maily vám tímhletím způsobem doručovány nebudou nikdy. To znamená, že když vám přijde exekuční e-mail do vaší e-mailové schránky, do klasické e-mailové schránky, tak na něj v podstatě nemusíte reagovat, protože by vám to určitě přišlo nějakou standardní cestou, poštou, v rámci dodejky a tak podobně. Takže opatrnost se opravdu v tomhle směru vyplácí a ty uživatelé jsou schopni se těmhletím útokům nějakým způsobem vyvarovat. Takže díky za pozornost. Myslím si, že spoustu těch informací najdete i na stránkách, které ESET provozuje nebo na který dodává obsah, ať už se jedná o český dvojklik,
na kterém je spousta českého obsahu, nebo na výhled security.com, který je vlastně globálním zdrojem informací e-assetu pro celý svět.